Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Daria Pavlovičová a Dominik Vodička. Pokud byste to náhodou nevěděli, tak Daria a Dominik jsou vítězové Stardance, čerství. My vám blahopřejeme, gratulujeme. To je moc taky jiný kafe, Dalibore, tančit. Zkuste tančit místo běhání. Jo, já jsem to zkoušel. Jo? No. No tak běhejte dál. Ale... Tak vy jste byli asi šťastný a zároveň překvapený, že jo? Naprosto. Protože vy jste jaksi... Já jsem koukal, jak byly kurzy a... Je pravda, že tam jste byli druhý. No, no my jsme na konci, ze začátku jsme byli, na začátku myslím, jste, že poslední, to jste nebo byli předposlední dole, dokonce. Ale nebo... potom na to finále jsem koukal, jaký jsou kurzy. Mm-hmm. No, tak Adamčíková byla jako favorit, ano. Tam měla 1-4 kurz a na vás byl, myslím, 2-9 nebo kolik. No. Škoda, že jsem na vás něco nevrazil. No, no a to jsme jednu chvíli měli právě kurz třeba 1-60, takže v ten moment, kdybyste si sadil, tak no, 1, to 6, by bylo... To je málo. No to není málo. No 2-9 je dvakrát tolik. 1:60. Jo, 1:60, no tak jedna, já myslel 1,6. Ne, 1:60 právě, no, takže no. To byste potom slavil o to víc. No, námo. Takže jste nevěděli. No, ale tak to ani vy jste nevěděli, že vyhráte. No, to jsme nevěděli, no. Vůbec. No a ono to bylo zajímavé, já jsem tak jako si četl, co oni o tom se píšou, oni tam furt píšou, že spolu chodíte, to píšou o všech těch dvojicích. No to je jasný. To psali i o mý ženě, oni nechápou, že žena, která je se mnou, už nikoho jiného nehledá. Někdo žije na Olympu a půjde do údolí. No, ale vy jste vždycky řekli, že jste přátelé a kolegové, tak, ale oni do titulků stejně dali, stejně to vzdách. Ale tak co s tím má člověk dělat? Ne, oni ono je potřebují taky nějakou práci. Tak... No. Tak má to není práce, ona je to taková pomluva proplacená. No. Ale ono jste to přitom tak jednoduchý neměli, že na začátku taky se ty lidi neznají, tak ono je to už tím. Hmm. A ono to s náma bylo docela v pohodě. My jsme si docela sedli hnedka ze začátku, šli jsme na pivo. A no. S tím pivem to jde už pak nějak tak samo. Tak on Dominik už to jednou vyhrál, že jo? Ano, přesně jste tak. Jste velmi úspěšný v tom. Ale no, jste vůbec úspěšný. Mám asi nějaký návod už na to, nebo já nevím. Aha. Ne, ale tak vy to umíte opravdu krásně vymyslet, to se nedá popřít. To děkuju. No. To mě těší. To je, no tak to má velký význam v tom. V té soutěži. Asi jo. Taky jak se to vymyslí a tak dále. A taky už to, že jste to vyhrál po druhý, to potvrzuje, ale i vaše jiné úspěchy samozřejmě. Máte Tálii, což jo. Mm. No. No ale Dario, pro vás to muselo být docela nečekaný, protože ono je to strašný zápřah, že jo? Je to strašný zápřah, jak fyzický, tak psychický. Já jsem s tím vlastně jako v průběhu celé té soutěže tak nějak, nechci říct, úplně bojovala, ale bylo to pro mě něco novýho, něco, co jsem ještě nezažila, ale zvládla jsem to, žiju, no, tak... Zvládla jste, musela. Vyhrála, hele. No, a jo. No. Jste to zase... ještě čerství, to ještě jako nedošlo úplně. Jste to zase zapomněla. No, ono je to takový hrozně divný, ono to člověku připadá, že je to takovej sen, že se to vlastně, když už se to stalo, tak to je hrozně dávno, takže... Ne, a je to krásný a je, myslím si, pro vás důležitý. Naučte se být taky ta, co vyhrává. Jo. Mm. Tohle to je úžasný úspěch. A, vy jste to tam někde říkala, že už nikdy nebudete jako před tou soutěží. Mm. Že myslím to pro vás si, v tomhle to ohledu byla velká zkušenost. Jo, jo, jo. Já si myslím, já doufám, že už nikdy nebudu taková jako předtím. No, to si myslím, že i divák viděl, že během té soutěže se Daria úplně změnila. Oni to říkali, proměňovala se. A vy jste to taky viděl? No, já jsem to viděl 100%, protože jsem jí tam drtil na těch tréninkách a nutil jsem jí právě, aby se změnila. Jo. A jak jste jí drtil? Někdy víc, někdy míň. No jak jako? Popište. No, důležitý toho člověka běžný, nacítit a vědět, co jako zvládne, že jo? Takže za začátku ten první trénink jsem ji oťukával, oťukávám, co zvládne. A co jste si říkal po prvním tréninku? No, že to bude silný, teda, že to bude těžký a jsem zvědavý, jak to zvládne, protože já jsem hodně na ty dotyky, takže první moment, když jsem jich vlastně chytil za ruku, tak jsem cítil, jak je křehká. Jo. A jak to asi bude problém. Ale překvapila mě vlastně už ten první měsíc, kdy jsme trénovali, že mi to nerušila.
Já se bál toho, že to bude rušit, že nebude chodit na tréninky. No, protože jsi mladá a očekával jsem, že prostě to jako zapíchneš a takhle, že hele, máš zvláštní zkušenost s mladýma lidma asi. No, tady to tak je, ale... No to by bylo divný, ne, když člověk dostane takovouhle příležitost, ne, tak aby řeknu, se na to vykašlal. Ale prosím vás, oni řeknou, že jsou vysílený a hotovo. No přesně. Jo, takhle. Mm. Ale to nemyslím ani takovouhle soutěž. Mě to říkala tamhle paní z hotelu, vzala mladý servírky a oni byli ve 4 odpoledne kroky psychicky i fyzicky. První den, no. Takže to jaksi... Je to bojovnice, Dominik prostě, no. Očekával to. No, čili jste si tak otypoval, říkal jste si, to bude jako docela zápřah. No, ale a postupně... Postupně jste to brousil. Jo. No a trošku odporovala Daria někdy taky asi, ne? No právě, že mě překvapovalo, že moc ne. Že byly tam náznaky samozřejmě toho, že... Ještě chvilku, tak už se rozpláču, už to je prostě moc, potřebuji nějakou chvilku pauzu a no, tak. Jo, to chápu. A já jsem říkal, jo, jasně, v pohodě, ale na začátku vlastně té soutěže, já jsem si s ní sednul a říkám, hele, probíhá to takhle, budou tam tady ty stavy, kdy se budeme prostě cítit hrozně unavený, budeme mít ponorku a tak. A v ten moment si prostě musíme říct, hele, je to ten moment a nádech, výdech a bude to všechno v pohodě. Jo, tak to bylo. Tak to bylo. Jo. Nepopírám to, že jsem teda stejně nebrečela na nějakých trénincích, protože už toho bylo na mě fakt hodně, ale jo, pomohlo. My jsme už ke konci, myslím, že v 8. 9. kole už byli oba dva unavený a měli jsme strašný, nervy a už to jako bylo takový ostrý, že jsme se občas i trošku chytli, ale právě pak jsme si sedli, řekli jsme si, hele, teď jsme si říkali, že tohle přijde, to je v pohodě, to je normální. No ne, tak on je to ještě citlivý, je to muž a žena, jsou na sobě závislí v tom vystoupení, že jo, tak je to takový delikátní, ona ta žena taky nemusí tolik vydržet. Jako... Hlavně, když se poháráte, tak potom ten tanec stojí za prd, že? No já to znám z domova, no. Když se poháráme, tak ten tanec to bockáče, ne? Je to hned vidět na první pohled. Je to tak. Ale jo, je to tak, je to strašně hustý, že to tak vlastně. My jsme se zažili jednu projížečku, kdy jsme k sobě nebyli úplně jako... Moc jsme se zrovna nebuvili. Fakt pohádali. Jo, je to sebezapření. Přesně. No. Udělat to musíme, ale je to trošku utrpení. A já jsem zvorala úplně všechny kroky. Ten vals kroky. Byl krásný. Ale vlastně jsme se potom smáli, protože jsme viděli, jak to je absurdní, že prostě ty kroky najednou nejdou, tak jsme si říkali, hele, takhle to prostě dál nejde. Pojďme si to vyříkat a bylo to v pohodě. No tak ono je to taky delikátní v tom, že dominanci tam má vlastně ten tanečník. Měl by mít. No tak jinak to nepůjde asi, no. Tak on to ví, on to zná, on tomu rozumí, že jo. No a ten druhej, ten je závislý. Do toho si uvědomte, že Daria vyhrála, ty dva za ní jsou olympionici, že? No. To je jako taky, dějou, prostě, taky pozoruhodný. I když je to pozoruhodný z jejich pohledu teda, jak jsou dobrý. Já uvažuju, taky začnu veslovat nebo něco. Ale no tak tenhle ten nárok a do toho byste ještě měla práci jako svou? Ne, nakonec neměla. Jenom na začátku po prvním přenose jsem měla na natáčení do Německa, ale jinak jsem měla volno. Já ani bych asi nezvládla. No to právě, no, něco jiného dělat. Strašný... Ale ve finálovém týdnu jsem si po dlouhý době odehrála jedno představení. Jo. Myslím, že ve čtvrtek to bylo, ve čtvrtek. No a tak dopad v tom vašem okolí musel být bombastický, ne? No, to jo. Co tomu říkali doma? Ježiš, oni byli strašně nadšený. Máma měla větší nervy než já, takže... Já ji chápu, no to je chodila na přenosy pravidelně a vždycky se hrozně klepala a byla pak hrozně šťastná, ale věřila mi od začátku. Ona si vykládala tarotové karty dopředu a chtěla mi všechno vykládat, jak... Nebudu ti nic říkat jako hodně, ale mám z toho dobrý pocit, jako... Vypadá to dobře. Jo. Já jsem vždycky říká, ne, mami, neříkej mi nic, ale... No. Ale u vás jsou na to zvyklí, na ty vaše jo, úspěchy. Jo, to už je klasika. Tam je vždycky strana na začátku toho přenosu si najít toho svýho, že jo, mamku, tátu. Člověk ukne, aha, jo, dobrý, tam seš. A potom je všechno v pohodě už. Jo, no a tak oni jsou taky zvyklí, je to váš obor v podstatě, že jo? No a taky to prožívají strašně. Jako, kolikrát říkám, hele, v klidu, teď já nesoutěžím. Jo. Nic nejde, jako, a oni, no to já vím, ale prostě, jako. No tak a na druhou stranu, ale musíte to strašně přizpůsobit, tu choreografii a ty nápady té partnerce. No samozřejmě, no. Ne, ten, je to všechno prostě o té partnerce. Člověk v té televizi nemůže ukazovat sebe, protože v ten moment ten divák by ho sežral a je to prostě o té celebritě, musíme dát prostor jí. Já jsem si svoje otancoval, takže já je to taky, prostě pořád o nich. No tak a na druhou stranu, vy jste to vyhrál poprvé, to je kolik let? 4 roky zpátky. 4, no tak vy to vyhráváte každou chvíli, jo. To se dá předpokládat, že příště, až bude Stardance, nebo je za rok. Ne, jak říkám, teď tady ten ročník nás fakt vůbec nenapad, protože to bylo takový ze začátku
tam byly ty celebrity hlavní a pak tam byla Daria, že jo. Takže to prostě bylo, no, tak, říkali, tak se tam otančíme ty svoje 4 tance, budeme rádi, ty, co máme připravený, a potom prostě uvidíme, co bude dál. A nějak jsme postupovali. A on má takovou zvláštní krutost v sobě, takovou jako... takovou jako jemnou. Jakoby trošku, no, no. Tak jako to z něj plyne přirozeně. Přesně tak. A byly ty celebrity a Daria. No. To tak jako člověku řekne, aby ho zvednul a pak budeme trénovat. Jo, jo. No, takže ono jste prošla i takovou zvláštní terapii. Tak... Jo, ale ne, Dominik je hrozně skvělý člověk. Co tady máte říkat? No, teďko, právě, že jo. Proto jsem tady. Ale... Jsem tady ještě nezažil, že by ty lidi o sobě říkali něco jiného. Jo. A dělal mi vlastně terapeuta za celých těch půl roku. Teda občas se potřebovala sama terapeuta kvůli Dominikovi. No, tak to si umím představit. Jo. A oni i lidi, co si ohromně rozumějí, si potřebují někdy odpočnout a tady ten nápor, že se poznají a už spolu musí něco nacvičovat, je hrozné. No, tam je právě hrozně těžký to, že my už potom nemáme ani úplně kontakt s tím okolím, že jsme furt spolu, že jo? Ano. No, vy tančíte pořád. No, já už netančím aktivně, ale pouze vyučuju, no. Takže jsem tam nějaký star. Jste byli reprezentanty, že jo? No, v národním týmu jsem tančil. Národním týmu. No, potom jsem přišel na konzervatoř. S tý jsem šel do angažmá, do divadla a pak jsem tam skončil a začal jsem jenom učit, protože přišla televize a už na nic není čas. A už na nic není čas. Mm. Prosím vás, běháte někdy? Já se přiznám, já běh úplně nemám rád. No. Pardon. Nic, Dalibore, to je jenom, abyste viděla. Ale já věřím, že to musí být jako vlastně fajn, když to člověka baví. Když je člověk tak nemocný, že ho to baví, tak je to pro něj fajn, no. Já jsem spokojený, mě to baví. Ale Dominiku, byste ani nemohl běhat, to byste si zničil ty nohy taneční. No, hlavně na to není čas a já spíš teda stojím teď momentálně. Jak no, vyučuju, to já taky, stojím rád. Tak stojím a kibucuju a... Ne, ale tak vy máte ty svaly na ten tanec uspůsobený, že jo, z toho většího tancování, tak to byste si to běháním úplně rozhodil, ne? Přesně, no, jsi úplně vytvořil disbalance. Disbalance, kolena. To. Ale je pravda, že já, když jsem byl ve Stardance, tak mi zakázali běhat, to je pravda. No. Ale já jsem to samozřejmě úspěšně nedodržoval, takže jsem si vyběhal, já jsem, když jsem byl ve Stardance, tak jsem porazil Richarda Genzera. No, to je pravda. No, no. Pozor. O tom jsem... Jsem ani nevěděl, že nedoběhal. No, ne. Takže ono to k něčemu bylo, to běhání. Jo, to jo, no tak jo, toho jste předběh, no. No. A to má konzervatoř. No, to je pravda, no tak to gratuluju, Dalibor. Taneční, že jo, tanečník. No, ne, tak porodce dneska, že jo. Jo, vlastně, no. No a tak ještě jednou vám moc gratulujeme. Bylo to moc krásný, děkuji, jak jste tancovali. A byla radost se na vás dívat. A tak si to ještě užijte a diváci s vámi. Děkuji. A já ještě než nás tady to, já mám pro vás takhle věc. Jo. To je Palo Santo. My jsme měli takový rituál vlastně. Teď pak co řekneš, jo? Vždycky před přenosem. My jsme si vykuřovali tu místnost, ty naše šatny. Čili byste tančili zhulený, proto jste to... Daria Pavlovičová, Dominik Hodička.